vás z nové Mazdy CX-5. Je to taková sranda, protože před 2 týdny jsem se bavil s jedním známým o tom, jaké auto bych si koupil, a musím se pak přiznat, že první auto, které jsem dal na žebříčku, nebo auto, které jsem dal na žebříčku na první místo, tak byla Mazda CX-5. A to jsem ještě netušil, že týden na to se mi ozvou od Mazdy z Liberce, od firmy Pelesy, s tím, jestli bych si nechtěl Mazdu CX-5 na pár dní půjčit a otestovat jí. To auto vám hned sedne do ruky. Nemusíte nic zkoušet, nic vymýšlet, sednete, zmáčknete tlačítko a jedete. A ovladatelnost toho auta, na to, že to je 4kolka, na to, že to je veliké SUVčko, na to, že to má 2,2 turbodiesel, tak byste řekli, to bude těžkopádné auto. To je tak lehoučké, to tak snadno jede do zatáček. To opravdu musíte vyzkoušet a opravdu řídit Mazdu je neskutečný zážitek. A zpracování toho auta je na vynikající profesionální úrovni, je to skoro prémiová kvalita, trošku mě jenom mrzí, že až jak zbytečně tady na plastech imitují prošívání kůže, přeci jenom když to auto stojí 1 000 000, tak by si nemuseli na něco hrát. To se k autu za 1 000 000 nehodí. Všechno vevnitř funguje, nic nevrže, zkoušeli jsme přejíždět koleje v Liberci tramvajové, to je občas peklo, jak vám to auto úplně rozhodí. Tohle se ani nehne. Co se mi na tom ještě líbí, kromě té ovladatelnosti, je perfektní head-up display, je to silně návyková záležitost a musím říct, jako bez čeho já už nechci auto, tak to je subwoofer. Tady ta aparatura Bose, to je něco tak úžasného, já jsem snad neseděl v autě, které mělo tak fantastický zvuk. Tak jo, tak to jsou moje takové první dojmy z Mazdy CX-5. Přečtěte si určitě celou recenzi a já myslím, že tohle auto ve mně zanechalo opravdu super dojem a doufám, že v tom autě nesedím naposledy. Tak jo, tak čau.